den, milí diváci. Vítám vás opět na svém kanálu Malámořská víla. Jsem na návštěvě u Lenky, své kamarádky anebo souputnice z Loun. A připravujeme se, nebo teď jsme si tady povídali chvíli a připravili jsme se k dalšímu rozhovoru, k takovému tomu dalšímu ženskému sdílení, který jsem vám naslibovala vlastně v létě. Natočila jsem na Moravě, mám pocit, že 4 rozhovory s úžasnými ženami. A pak začala být doba pro mě velmi turbulentní, co se týká vnitřní práce. Já si myslím, že to září, říjen, konec toho léta, že jsme měli všichni, kdo trošičku naciťujeme té energie, jak jsou mě takové jako náročnější na vnitřní práci, což se těžko asi tomu běžnému produktivnímu světu popisuje, protože to člověk prostě sedí a čučí a vlastně je v nějakých jiných sférách, jiných jako frekvencích nebo jiných vrstvách, kde hold si musí trošičku jako uvědomovat věci a potom nemá čas na ty práce v tom vnějším světě. Nicméně jsem nezanevřela na točení videí a byla jsem už dlouho domluvená s Lenkou. Řeknu vám jenom krátce náš příběh. Já, když jsem se nastěhovala do Loun, tak ne, já když jsem si koupila zahradu před 5 lety tady u Loun, to jsem ještě žila v Praze, tak jsem poznala nejdříve tvou dceru Terezu, tenkrát jí bylo asi těch 5-6. Hmm. V momentě, kdy jsem jí poprvé uviděla, jsem jako tušila, že jí znám už věky, malou holčičku 5letou, byla naprosto, jsem z ní byla úplně paf. A shodou okolností, nebo možná ne shodou okolností, ale víte, jak to teď chodí, jsem asi za 3 roky na to se odstěla do Loun a potkala jsem se s Lenkou při nějaký úplně jiný příležitosti. A vlastně jsme okamžitě se zase poznali a obrovsky spolu zarezonovali. A takže já jsem dlouho s ní vlastně od toho léta s tebou domlouvám, že bychom udělali nějaký rozhovor. Ale Lenka si taky potřebovala pořešit nějaké vnitřní věci. Takže jsme domlouvali, nedomluvili. No a dneska přišel ten den, kdy se tady scházíme před kamerou, abychom vlastně udělali jedno z dalších sdílení. Za mě s další naprosto fantastickou ženou, jejíž příběh je opět jako unikátní, ale to už vám určitě všechno řekne sama. A já teda děkuju, že vlastně si nás, nejen mě, ale nás, včetně teda diváku, pozvala do svého studia, kde za náma je Lenky obraz, nádherně maluje, fotí, prostě je to obrovský kreativní duše a necháme si od ní vyprávět vlastně, čím tak nějak, jak ona tím životem putuje a teda taky především, jak putuje touto dobou, kdy jsme taky měli trošku pár setkání, kdy jsme si vyměňovali nějaký jako pocity z té doby, ale tak zase, abych nemluvila celou dobu já, jak je mým dobrým zvykem, tak předávám slovo Lence. A vlastně, abych ti nahodila nějakou otázku, tak dobře, jak se máš, Leně? Krásný den, já moc děkuji Leně za pozvání, se toho moc cením. A jak se mám? Tak já bych to možná odlehčila. Mám se dneska zvláštně, no. Já jsem se ráno vzbudila, jsem v cyklu a vlastně vím, tak nějak jsem si říkala, že vlastně dneska vůbec funguji na úplně minimum svých fyzických možností, který už tak 14 dní využívám na maximum. Takže jsem ráno odpadla a absolutně jsem nefungovala celý den, takže jsem vlastně Aničce i volala, jestli v tomhle stavu je dobrý natáčet jakýkoliv video, kde mám říct něco. A ona říkala, jo, určitě, tenhle stav je nejlepší, takže jsem tady. A doufám, že je to pravda, že tenhle stav je skutečně nejlepší. Takže mám se ale dobře v tuhle chvíli, mám se dobře. Vlastně já jsem nadšená z tvojí práce, ale jsem také nadšená z tvojí dcery a z tvých fotek, mimochodem takový ty fotky, který já používám na nějakou svoji, když dělám semináře, tak po mně někdo chce, abych dodala fotku, tak ty dělala Lenka, protože já nemám úplně ráda svoje fotky, takže jich mám takhle pár od Lenky. Takže
Cítím obrovsky tvoji kreativitu, ale pokud vím, pokud jsme si teď povídali, tak vlastně to není jediný, čím ty se zabýváš, ale taky jsi se pustila do dalších jako věcí. A zároveň asi taky dost řešíš i takový ty vztahový záležitosti, jako v tom asi nejlepším slova smyslu, ale takový to, protože já si myslím, že vztah je kreativita, takže všem se nám to trochu přeskládává. A i ta doba nám to přeskládává a vlastně jak ty to vnímáš celý tohle to jako přeskládávání v rámci tady té obrovské transformace, která probíhá svýho života teda přeskládává. Já mám pocit, že ta kreativita a to tvoření obecně je vlastně úplně ve všem v tuhle chvíli. Že to je jediná v podstatě cesta, jak se z toho dostat. To je můj pocit. Aha. A dokonce si teda myslím, že já tu kreativitu totiž vnímám jako určitou formu toho odhodlání, té odvahy, víc nějakých těch navyknutých jako situací a vlastně jako tím tvořivým přístupem, ať je to v jakýmkoliv oboru, já to například k tomu používám právě třeba to umění, nebo tu fotografii, nebo cokoliv jiného, ale jakýmkoliv způsobem kreativně, to znamená jako nějakým novým vhledem, přistoupit k té situaci je podle mě teďka to nejlepší, že já tu tvořivost a kreativitu jako používám v podstatě kompletně u všeho. Mm-hmm. A myslím si, že je to vlastně současně kreativita, tvoření a práce, takže já tuhle tu dobu, která teďka je, a všichni mi říkají, že je jako hrozně náročná, vnímám, že je náročná pro ty lidi, ale já jako osobně sama za sebe naprosto upřímně musím říct, nevnímám jako zas tak náročně. Mně přijde skvělá. A ano, když pomineme materiální věci, ekonomický systém, v tu chvíli mi přijde skvělá. Teď, když teda se bavíme na úrovni toho nějakého duševního prožívání, jo, že by někdo mohl oponovat, že to teda zase tak skvělý není. Jo. Jako skvělý myslíš, že to není tak skvělý materiálně, ale že na úrovni duševního prožívání to cítíš jako skvělý. No, přesně tak to myslím, no. Že vlastně mě dovedla úplně na začátku teda toho, mě dovedla právě k tomu, že mě naučila se zastavit a prožívat ty věci. Přesně se zastavit moc neuměla vždycky, jo. To byl můj celoživotní jako takovej ten, že jsem se hrnula furt dopředu někam. Tak v podstatě úplný start toho týhletý doby byl pro mě takový jako šok. Ten první lockdown, jo? Jo, to byl šok. Co já? Ježišmarja. Já nebudu moc být v tom svým jako tempu, co já budu jako dělat. Takže tenhle ten šok tam přišel, teď si teda uvědomuju, že tam přišel taky, jak se k tomu vracíme. Ale najednou z toho ten šok vystřídila naprosto upřímná radost z toho, že jsem se naučila se zastavit. A zjistila jsem, že to zastavení mi neuvěřitelně prospělo. Já jsem se napojila zase zpátky na sebe, na ten svůj život. Měla jsem ten prostor právě pro tu tvořivost, pro tu práci sama na sobě. A zjistila jsem, jak moc mi tam na ten čas chyběl. Že jsem se ho neuměla bez toho dát v podstatě. Jo, takže mě to jako inspirovalo k lepšímu životu. Pro mě lepšímu, takovému klidnějšímu. A pak následovalo vlastně období, který mě to jako už neděsí. Ty lockdowny, ty věci mě naopak vždycky ještě víc zastavějí, že občas se člověk zase vrátí k tím starým věcem, rozjede se a pak se neumí zastavit, takže mě to vždycky zastaví a zase mě to napojí na rodinu, nebo na to, co právě aktuálně jako vyžaduju, jo. Někdy je to ta rodina, někdy je to právě naopak samota a tvoření a malování, někdy to není vůbec nic. Takže a stíhám to vnímat hlavně. To bych řekla, že co stíhám? Stíhám vnímat své potřeby. Protože to si myslím, že byl asi můj největší problém. Já jsem je nestíhala vnímat. Takže jsem je milionkrát jako neposlouchala. A teď třeba taky neposlouchám, jak jsem řekla na začátku. Jela jsem teďka týden na maximum z minima. Takže moje tělo křičilo, opravdu si zastav a odpočíň si. Já to neudělala, ale už to aspoň vím. Jo. Takže kvůli tobě máme další nouzový stav. Aby ty jsi se mohla zastavit, tak se nám tady zastavilo celý Česko. Takže jako to je dobrý kronem, tak aby se to taky dalo říct. Teda doufám, že to tak není, ale jo, jako nouzový stav. Mě to
to, když mi to někdo pošle takhle do zprávy jako hrůzostrašnou záležitost, podívej se, co se stalo, tak já říkám, no. A co se stalo? Co se stalo vlastně? Nic, zastavíme se. Navíc je příhodná doba pro tuhle tu práci na sobě, že? Před Vánocema, zima. Teďka se jako zrovna není ta aktivní část toho roku, kdy jako bychom měli jako brečet nad tím, že nemůžeme do bazénu, že jo, ale je ta část právě se zastavit, třeba si právě i užít ty tradice, co budou Vánoce. A teďka z každé strany se valí Ježíš Maria lockdown a Ježíš Maria Vánoce. Co Ježíš Maria? Vždyť je to skvělý vlastně, no. Zastavit se a užít si tyhle ty momenty, právě ty tradiční. Když jako si to beru do hloubky, tak si říkám, že možná je to právě to, co ta příroda po nás chce v tuhle chvíli. Aby jsme se zastavili a trošku si uvědomili, že jsme s ní spojení, že jo. Že vlastně ona nám nějakým způsobem dává to, co potřebujeme. My si toho nevážíme dlouhodobě. I to jsou věci, které mě jako v tuhle chvíli hodně jako napadají a tíže, že jako přijde, že to lidstvo se považuje za takový nesmrtelný. Jestli mi rozumíš, jako kdyby mohlo čerpat nekonečně. Doteď jsme čerpali, doteď jsme přijímali. Přijímali jsme všechno dobrý, všechno úžasný, máme se skvěle, můžeme kam chceme, cokoliv, jo, je milion možností. A teď nedokážeme přijmout to, že teda zrovna není tak uchvatná chvíle, že zrovna teď nemůžeme dělat, co chceme. Jo, že nedokážeme přijmout to, že se to jako jenom dostává do té rovnováhy. Podle mě to jako výrazně souvisí s tím, že potřebujeme všichni najít tu rovnováhu v sobě. A vlastně to ukazuje i ta příroda, celý svět. Nám opravdu jenom, mě to přijde jako tlak na to, buďte v té rovnováze, jednejte tady podle sebe, jo, aby to bylo v nějaké harmonii. Vlastně všechno se vyrovnává, takže to přijímání se vyrovnává tím, že přijímáme i to špatný. To dobrý se vyrovnává samozřejmě občas něčím špatným. Jo. Takže prostě ten život je přesně takovej, vztahy jsou takový, jo, když ke mně třeba přijde někdo, že má špatný manželství zrovna teď, ale před měsícem bylo dobrý, tak to je taky rovnováha, to je v pořádku. Prostě není třeba se hroutit, že jo. Když mám špatný den a ten týden prostě nic nenamaluju, nic neudělám, taky rovnováha za ten předchozí týden, který jsem toho udělala milion. Takže mě to dává obrovský smysl dohromady, takhle, jak kdyby se to se skládalo. Já musím jenom říct, že my jsme se tady s Lenkou, než jsme zapli kameru, povídali o osobních věcech, o nějakých věcech, které vám nechceme úplně vyprávět na veřejnost. A určitě jsme se nebavili o těchto těch věcech, které tady Lenka teď říká. A někteří z vás možná vědí, že jsem včera točila video s Kalílou a celý to video bylo o rovnováze. A mě prostě to, jak pracuje v současné chvíli synchronicita, je naprosto famózní. Jako mně to přijde naprosto famózní. Jak opravdu mně přijde úplně, že to je zhmotněný úplně maximálně. A tak to chci jenom zase trošku jako vypíchnout. My jsme se vlastně neviděli celý léto, že jo? A víceméně tady říkáš věci, jako kdyby jsem je říkala já, jako kdyby si popisovala moje prožitky a moje nějaké jako pocity z té doby. Ale jenom mě napadlo, jak si vyprávěla, že vlastně celý ten šok z toho zastavení tě vrátil k tomu, aby si cítila samu sebe. A teď vlastně říkáš, že to, co cítíš jako vzhledem k tomu, co se děje v tom prostoru, je pro tebe vlastně v pořádku, protože ti to přináší to, co potřebuješ. Jo? A mě jenom v té souvislosti napadlo, myslíš si, že kdyby si se jako fakt nezastavila a nepřijala to zastavení, který přišlo na začátku a hledala nějaké náhradní řešení, což udělalo jako velká část společnosti, že by si byla schopná vnímat teďko, že to, co se děje, tak vlastně je pro tebe dobrý a že ti to naplňuje
těma věcma, těma duševníma, dejme tomu těma vnitřníma věcma, který jsi vlastně neuměla dávat, dokud jsi se nezastavila. Já jsem vděčná za tyhle ty momenty těch šoků. Já jsem vděčná vlastně za to, že mi přichází občas něco špatného. Protože když nepřijde nic špatného, tak v závěru se nic jako z toho nemůžu naučit. Takhle mě to teda připadá. Já se celý život učím vždycky tím pádem, jo? Že vždycky jsem opravdu zahučila a vyškrábala se zpátky. A pak jsem si řekla, teď už zpětně si říkám, to bylo super tohle. Kdyby se to nestalo, tak já teď jsem nevěděla to a to a to, jo. A takováhle studnice informací jsme zkrátka všichni, to. Jakože tyhle ty zkušenosti takhle sbírají podle mě jako všichni lidi. Nebo jestli ty úplně osvícený to zvládnou bez spádu, tak nevím. Jako ty tady mezi náma nejsou, tak těch se zeptat nemůžeme. Ty jsou už v jiných právě v těch osvícenějších dimenzích. Jako, jo, tam, jako jestli se chceš potkat s osvícenýma, musíš do meditace. Jo. No, jasně. Takže ale jako určitě jsi to myslela tak, že kdybych se ubrala k nějakým jako těm stresům, myslíš k těm stresům, jako že bych začala plašit, jo, nebo? No, že mě tam, jak jsi to vyprávěl, mě tam zaujala ta linka, že ten první rok ti vlastně umožnil se začít zase zpátky cítit. Mm-hmm. A ten druhý rok, tím pádem si mohla nacitovat, co se tady doopravdy děje. Ano, no, to je pravda. Jestli, jo, protože já jsem to tam jako slyšela v tom tvém vyprávění. No. Já samozřejmě tohle jako kdyby vnímám taky, ale jenom se ptám, jestli jsem to slyšela správně. Správně. Nejdřív vlastně tam byla ta práce na sobě a pak teprve to šlo do těch širších souvislostí. A moc jako nevnímám ty, vlastně cíleně nevnímám a nechci vnímat takový ty hodně negativní jako přístupy. Mě fakt vadí, jo, že když už si nacítím, že třeba se mnou chce vidět někdo, kdo by jako opravdu do toho šel takovým tím jako způsobem té oběti toho systému, tak to je pro mě naprosto jako v tuhle chvíli nepřijatelné. Opravdu se od toho držím dál. Držím se dál i od televize, od médií. Prostě na mě tenhle ten tlak jako si nenechávám s tím na sebe pouštět. Nevím, jak do jaký míry jsem natolik silná, abych ho pak ustála, ale zase to, není to pro mě ani jako dobře strávený čas. Kreativita je lepší. Kreativita je lepší, to každopádně. Já jsem za ty dva roky, já teda samozřejmě jsem ulítla tímhle s tím směrem prozkoumávání té duše už delší dobu, než co přišel tady ta transformace radikálního charakteru skrze tu nemoc. Ale takže já vlastně tohleto usebrání, že jsem odešla sem z Prahy do Těchloun a tady jsem už vlastně rok předtím skutečně byla u té samotě a učila jsem se vlastně se jako odpojovat od té společnosti a věnovat se těm vnitřním světům, jsem se na to asi připravovala. Ale pak, když to přišlo, ale to já jsem si o sobě samozřejmě myslela, že jsem blázen, že to takhle jako teda hold mám, ale to se nedá nic dělat, jsem se s tím konečně v těch 50 smířila. Že to je pro mě podstatný a že se s tím nedá nic dělat, že se mám jako oddělit od té společnosti částečně, hlavně od té mainstreamové, od tohohle toho. Nicméně pak to přišlo teda všem, že jo, všichni byli víceméně násilně odděleni od společnosti a vzájemně se a tak. A já jsem pozorovala ten proces trošku právě už z dálky a všimla jsem si, že ještě jinak to řeknu. Já jsem už tenkrát kolem sebe, už prostě třeba od toho roku 2015, dejme tomu, střádám kolem sebe lidi takový, jako seš ty, jo. A nějaký jako jsem nelustruju, já si myslím, že jsem ti nějak nelustrovala na začátku, jestli seš na duchovní cestě a jak se věnuješ tý svý duši. A ne, to si prostě jenom povídám. Ale prostě cítila jsem, že tam je mezi náma nějaká rezonance a takových lidí mám kolem sebe víc a chci tím říct, že v současné chvíli teď nikdo z těch lidí nepodlehnul tomu tlaku. Jo? Mm-hmm. A já se domnívám, že je to proto, že už dávno předtím byli ve spojení se svojí duší skrze nějaký svůj osobní příběh a vlastně nějaký tohle už je jako nevykolejilo.
Jo, vlastně. Takže já neznám vlastně nikoho ve svém blízkém okolí, kdo by podlehnul a přestal věřit svojí imunitě, když se budeme o tom bavit takhle. Jo, nikoho takového neznám. Jako osobně. Ale samozřejmě pozoruju ten svět a vidím to obrovské množství těch lidí, kteří okamžitě se zalekli, okamžitě přestali věřit svojí imunitě. A vůbec nechci soudit, jak to kdo má, jenom prostě vidím, že ta většina společnost jako nevěří svýmu vlastnímu tělu a především teda nemají potuchy o své vlastní duši. A že vlastně tak jako je to takový legrační, jak to za ty dva roky odpadávali. Takový ty, co před rokem jako ještě hlásili, že by nikdy jako nepodstoupili něco, co nedává smysl, tak už dneska jako jsou podstoupený, že jo. A já mám jako pocit, že skutečně to naprosto propadává tím sejtem. A že tam skutečně zůstávají ty lidi, kteří už předtím, než to přišlo, tak měl plný vědomý kontakt se svojí duší. Mm-hmm. Jo? A všimla jsem si, že velmi často je to právě přes kreativitu. Mm-hmm. Proto jsem vlastně taky tu malomorskou vývu, ten kanál založila pro ty kreativní ženy, nikoli tedy pro ty ženy na té takzvané duchovní cestě, jo? Ale pro ty, kdo tu svoji duši vlastně skutečně realizujou do hmoty skrze nějakou tvořivost. Jakoukoliv tvořivost. Takže to jenom jestli máš jako pocit, že opravdu tě ta, jestli sdílíš se mnou tenhle ten můj pocit, že vlastně ta opora v té duši, ta jistota v té duši, se kterou člověk navázal kontakt a vlastně už jí jako plnohodnotně věří jejímu vedení. Jestli máš ten pocit, že to taky, tak já to tak mám, jako že, ne, taky. Že to vedení je tudy jako jasný a pak vlastně mě neruší ani tak to divadlo, který se tady jako hraje. Mě to vlastně jako nějak neruší moc. Protože já vnímám, že člověk, který je napojený na sebe v tu chvíli a ještě k tomu navíc třeba je opravdu kreativní, to znamená, že má jako odvahu zkoušet nové věci, tak ho nemůže zkrátka rozhodit, že nemůže jednu věc třeba. Protože on má na výběr dalších 10, který může dělat. A je pravda, že to, co říkáš, asi jsem to tak vlastně řekla, že to vzniklo v tu chvíli tím prvním lockdownem, ale to, jako ona to úplně pravda není, to už jelo dávno. Já jsem nikdy nereagovala na jako nekomfortní situaci tím, že bych se zasekla. Jo, že třeba teďka normálně tady jak povídá, že vyběhla situace, když jsem byla po druhý těhotná, tak já jsem se nemohla moc pohybovat, takže jsem musela přestat chodit. Tak jsem vymyslela... Pocení tě živilo, promiň, jo? Pocení tě živilo. Musela jsem přestat chodit, zkrátka mi to jako bolelo, bylo to komplikovaný, to není důležitý. Ale důležitý je to, že já jsem okamžitě přeskočila a začala jsem malovat. Jo, ale teď jsem namalovala prvního jako anděla v té době, jsem cítila ty anděly v tom těhotenství a on, dala jsem ho někam na sociální síť a on byl hned prodaný. A já ani neměla, ale to nebyl cíl to prodávat. Takže jsem malovala a pak najednou začala chvíle, kdy už ani malovat jsem nemohla, protože to bolelo. Tak jsem začala malovat hrníčky, abych je mohla takhle držet v ruce, tak jsem si pořídila ty fixky. Teď mi to tady vyskočilo, já jsem na to úplně zapomněla a uvědomila jsem si, že jsem vždycky našla jako variantu, jak si pomoct v tu chvíli, abych prostě překonala ten moment, který je mi třeba jako ne úplně komfortní, nebo necítila jsem nikdy nějakou hrůzu. Jako. Tak hold, nemůžu teda fotit, tak udělám něco jiného. Víš, že to, takže asi to bylo už dávno předtím, kdy jsem se nějakým způsobem propojila. A přesto se může stát, že člověku v určitý moment přijde ten šok, že najednou jako... Jo, já si myslím, že je to přirozený. Tak to, co se stalo tady na světě, byl šok pro nás, pro všechny, to samozřejmě to... Takže ten prvotní šok, že najednou jako jsem zastavená v nějakém běhu, byl spíš ten můj interní, jo, ne ani z té situace, ale takový ten je. To jako když jsem dál rozeběhla a najednou mě něco drží zpátky, takže to byl spíš takovejhle typ šoku, jo. Je, tak já se zase naučím asi odpočívat, jo, a pak člověk zjistí, že je to vlastně fajn. Nebyl to úplně nějaký jako, tak nějak, ale to i, že mám podporu v okolí, jo, kteří oni, nebo podporu, mám pod,
podobně nastavený lidi v okolí. Nikdo neprožíval ten šok. Taky máš. No, já taky, já vůbec jako... Když pak někdo vypráví úplně od jedním, to začne mi vyprávět, jak všichni v panice a tohle, tak já si říkám, já si žiju v nějakým jiným dimenzi, no, v jiném světě. Jo, já mám vůbec stejný pocit. No. Já totiž mám taky ty dva roky jako prosvětlený obrovsky. No. Já jsem cestovala jak nikdy v životě. Tady v těch jako lidi právě po mně dojem, že už se nemůže, já jsem, mám jeden z nejprocestovanějších roků, jako no. Ale, no, takže jo, takže to je, a prostě nějakým svým empirickým výzkumem jsem přišla na to, že to mají takhle lidi, kteří už jako byli před tím, než to celé začalo vlastně rozhodnutý, že jejich šéfem je ta duše, jo? Mm-hmm. že už to nebyla jako polemika, víš, protože já nevím, jak ty, když jsem začala někdy kolem té třicítky tu duši hledat, tak jsem tomu moc nevěřila, že jí mám, jo, mm-hmm. Nevím, já jsem se s tím takhle úplně nenarodila, nebo prostě byla jsem hodně zavřená a když mi to někdo říkal, tak jsem si říkala, že bude možná blázen, jako jo. Ale došla jsem prostě do roku 2020, jsem prostě byla jako v ten okamžik toho, kdy to začalo, jsem byla jako plně, stoprocentně přesvědčená, že nejenom, že mám duši, ale že ta duše je vlastně ten, kdo řídí můj život, jako jo. A to mě vlastně nechává úplně klidnout tím pádem. No, ono to v tu chvíli, já když jsem cítila, že zkrátka už najednou jsem tady někde, že teda si to řídím sama, tak mě opustily představy, ježiš, teď se stalo tohle, tak co to asi, co mi zase jako kdyby ten vesmír přinese dál, jo? Mm-hmm. Že jsem měla pocit, že mě furt řídí někdo, mm-hmm. aby mě jako našoupal násilím tam, kam bych jako takže, měla. Takže jsi měla pocit oběti, to je pocit oběti. Dřív, no. Mm-hmm. Dřív jsem měla pocit, že mě opravdu jako ten život jako, ale vždycky jsem se z toho ponaučila nějakým směrem, ale asi nebyl vždycky ještě dostatečný, takže vždycky mě to někam takhle hodilo, víš, já jsem si to prožila. Teprve pak přišly momenty, kdy jsem začala chápat, že opravdu je možný, abych si to řídila sama. Mm-hmm. Zavnitř nějaký tím To teprve, ale až když jsem se začala postupně jako cíleně napojovat na své ženství, jo, že... A můžu trošku do tebe jako jít víc jako ve smyslu nějakého, jestli seš máš ochotu něčeho osobnějšího, co tě tak jako nakoplo, aby si nebyla už ve stavu oběti a vlastně začala teda si uvědomovat, že ten život je opravdu jako v rámci toho vnitřního vnímání tvůj. No toho bylo teda víc, ale najít ten správný moment. Já bych řekla, že já bych to možná tak shrnula do toho, že jsem se narodila jako holčička, že jo, a tou holčičkou jsem byla jako poměrně dlouhou dobu a k tomu se dala taková jako mě zůstala ta naivita dětská, jo, takže já jsem opravdu čekala na toho dravce, který mě teda jako chytne a hodí se mnou jako o tu zem. Já jsem neměla to tak jako přirozeně, že by jsem pochopila, že teda jako se ze mě přetváří, takže já si myslím, že to dítě naivní jsem byla poměrně dlouho. Počkej, ty máš pocit, že tady je nějaká žena, která se vědomně přetváří v ženu, aniž by narazila na modrou housu. Modrou housu? No samozřejmě, o tom mluvím. No, já si myslím, že když... Myslíš si, že není možný, že když má natolik otevřený vztah třeba matka se svou dcerou, že by ta dcera jako opravdu dokázala jako dát na tu, jako na tu intuici tý jako matky a opravdu se třeba tomuhle jako vyhnout, dozrát jinak. To je naprosto možný a ty znáš. Ne. Matku s dcerou, který k sobě mají. Jako, neznám. Já jsem teďko byla v tom Egyptě, to jsem ti neříkala, a já jsem tam nabyla dojmu, že toto zatemnění toho našeho vnímání citového, protože cit je duše, že jo, a prostě takže duševního, nemusím jako duchovně, ale duše, přes ty city, ta inteligence emoční, ta citová, je zatemňována již těch 5000 let, jo, opravdu, aby jsme opravdu vlastně nepoužívali tenhle ten druh toho, a což je typicky ženský princip, jo. Takže já si myslím, že
jestli někdy byla někdy nějaká matka s dcerou, která tam, ta matka byla vyvinutou ženou a předávala své ženství svoji dceři, takže je to někde v nějakém pokolení, který prostě, na který vůbec nedohlídneme. Takže vlastně si už z tohohle jako principu, nechci vůbec jakoby hanit ženy, ale myslím si, že z tohohle principu to tady teď jako je natolik zatemněný všechno, že ta možnost neexistuje a proto právě přicházejí modrovousové, aby nás probrali do ženství, protože je to důležitý. No. Ano, jo, tak potom jsem, to byl přesně ten příběh, který ty se teda poznal, ten mě jako fascinoval, já jsem pochopila, že ty knížce, že ten dravec je opravdu jako fakt důležitý, ale zároveň jsem s ní právě, mě jako světla ta naděje, že by byla možnost mít natolik otevřený hezký vztah a předat ty informace té dceři, která by tomu mohla důvěřovat, jo? Že by to byla taková otevřenost, že by mohla důvěřovat a nemusela by nutně zrovna jako si tím projít znovu. Jo? Já v tom vidím jako takovou naději. To byl taky důvod, proč jsem samozřejmě jako na tom tak ustavičně neustále jako pracovala. Prvotní můj cíl nebyl tak úplně dostat se k sobě, ale jako dostat se k sobě hlavně, abych jako mohla jako pomoct té dceři. Jo? To dítě mi dalo ten motor. Protože ten dravec z tohohle vztahu jsem odešla nejenom sama a rozbitá, ale teda i s dcerou. Přímo, že je dravcová. Dravcovou dcerou. A zůstali jsme spolu sami a to jako jestli do té doby jste se člověk cítil, nebo jsem se cítila jako fakt oběť, tak jakmile držíte tu holčičku v náručí v takovýhle situaci, tak jako ta naivita vás poměrně dost jako opustí. Taková, myslím, v mém případě to byla naivita typu, to bude krásný, až budu mít tu rodinu. A toho manžela. A to si měla, to jako ještě si... To jsem neměla. Těhotenství. Ne, už těhotenství. Už těhotenství ti začínalo být jasný, že jsi naběhla modrou osobu. Ano. A vlastně už jako moje představa o tom, jak si povezeme miminko spolu domů, jak prostě se o něj budeme starat, byla jako úplně jinde. A teď teda vlastně z té naivní holky se stala, jako v tu chvíli neříkám, že by se ze mě stala jako najednou jako... Ani neříkám teď, jo, to prostě je proces, ale ještě jsem tam necítila to propojení s tou duší, to ne, to ani zpětně si nemyslím, že by tak bylo. Nicméně se mi zvedla obrovsky ta zodpovědnost za tu dceru a za ten boj toho to dokázat. To byl takový jako motor. Prostě já to dokážu, já to prostě zvládnu. A v tu chvíli to byla samozřejmě obrovská zodpovědnost a tlak na můj jako seberozvoj, co se týče práce a vše to, že já jsem v podstatě do toho vpadla. Kolik ti bylo? 26. Takže to bych řekla, že byl úplně první jako můj zlomový bod, který ještě pořád ale nevedl jako úplně k těm nějakým cílům, který třeba teď vnímám, že jsou v poslední době takový silný k tomu jako propojení. Tam jsem ještě hodněkrát vnímala tu nešťastnou holčičku, která doufala, že jako že holčička vychovávala holčičku, takže já jsem ale vnímala, že to takhle nechci. Takže... Ale prostě ono to tak je, že když do té situace spadneme, tak řešíme především hmotně tu situaci, postarat se o dítě, sehnat na jídlo a tak dále. A dobře, až tohle to jako opadne, tak se můžeme konečně jako, to je jasný, ale to já si myslím, že je obrovsky důležitý, že ta žena se postará především o biologicky, jo, o tu hmotu a potom každá to další opustí ten muž, tak nějak se postará. A potom teprve vlastně, když má ten prostor, tak se začne, to mi přijde jako logicky. Je to, a nejde prostě dát to dítě, říct, to jsem se nějak spletla, dát ho prostě někam na výchovu a jít meditovat nad tím, co tady bude no, všem vlastně. Není proto ten prostor v tu chvíli. Ale jako ta žena asi každá v této situaci si myslím, že to vnímá. Že opravdu je potřeba jako něco změnit. Že jako je součástí té chyby. Jako, že není jako oddělená, že za to může on. Jo, já jsem měla jako už tenkrát obrovský úvahy o tom, jak je možný. Jako já mám, co to máš za sebehodnotu, že vlastně si tohle udělala, co ti vlastně je, jako, co je s tebou špatně, protože já jsem v tu chvíli byla jako poměrně, já jsem dostudovala vysokou školu, jo, že
byla jsem zodpovědná v té škole. Všechny ty věci mi fungovaly. Zodpovědnost vůči ostatním lidem, zodpovědnost za vzdělání, ale zodpovědnost za sebe sama tam jako výrazně chyběla, že? Protože já jsem v tu chvíli začala přicházet na to, že bych možná měla víc pozornosti věnovat jako teda sobě, tomu, co je na mě vlastně jako špatně, že jsem tohle udělala. Teď jako v tu chvíli opravdu si hodně lidí klepalo na čelo, jo. Jako z toho, že to bylo vidět, že on je modrovous? Nebo z no to bylo to evidentní, aha, prostě a všem aha, pravděpodobně. Je takhle. Všichni opravdu říkali, no my to vůbec nepochopili. Mm-hmm. A opravdu zpětně můžu říct, že jsem hodně dlouhou dobu i jako se z toho čistila způsobem, jakože jsem si nebyla úplně jako naplno řeknu, že jsem si byla jako až odporná, jo? Že jsem vůbec jako se vlastně jako dala dohromady tady s tím modrovou sem, protože mi najednou jako z toho bylo zla fyzicky. Že jsem ještě tu fyzickou část musela to ze těch různých jako úrovní myšlení i fyzického těla, jo? I až na té buněční úrovni v podstatě jako to dávat pryč. A pak ještě teda samozřejmě následuje ta fáze dívání se na své dítě, který je mu poměrně nespravný. A necítit nic, jenom tu lásku, že čistou ty duši, která přišla na svět. A ona si to vyloženě vybojovala, dostatečná, citlivá. No, hezký příběh. Takže to byl ten první, no, to takhle jsem ho teda protáhla. Pak teda to ponaučení nebylo ještě tak jako úžasné, takže pár pádů mě ještě jako čekalo. Mm-hmm. Ale to byl vždycky takový ten již posun, jsem se jako, prostě jsem se vydala na tu cestu a plácala jsem se, no teď jako tak to prostě je. Mm-hmm. Já si zpětně myslím, že v podstatě každý, kdo chce něco změnit, tak se vlastně musí chvíli plácat. No, to prostě není možný, abych jako si řekla, že něco změním a šup. A teď je tady Lenka a bubnuje na bubena, má peříčka a je úžasná. To prostě takhle nefunguje, že jo? Teď tady byla Lenka nějaká, najednou je tady Lenka ještě horší. Jako prostě zničená, úplně prostě plácající se, nekomunikativní, jenom fungující v základních potřebách, jako u děti a to. Takže tato Lenka tady byla, jako ta se plácala. No a pak postupně jsem si začala budovat to sebeuvědomění, když se tam jsem vnímala vlastně největší rezervy u sebe. To, že nemůžu jako být zodpovědná vůči všem ostatním, že na prvním místě já. Vždycky to šlo teda ale jako přes tu dceru, jo. Chtěla bych, aby byla jednou jako, aby si sebe vážila. Pak mi došlo, ale to si nejdřív musíš ty vážit sebe, jako musíš jí to ukázat, že jo. Nemůžeš si to jenom přát a nějak se o to jako snažit. Takže jsem opravdu jako cíleně začala jako studovat různý knížky, jo, makat na sobě. A začalo se mi jako fakt dařit. Začalo se mi dařit mě i v práci, ve všem. Začala jsem jako se cítit hodně dobře. A potkala jsem svého manžela současně, se kterým mám druhou dcerou, stará se o nás, ten nás vzal jako package, prostě jako balíček, jak sebe patříme, přijal nás tak a no a ten se mi stal taky jako dost dobrým učitelem. Ale takovým, že my jsme se stali svýma učitelema navzájem. A vnímáte se tak hlavně, mm-hmm. že to, jo, protože často ty partnerské vztahy jsou takový, že sice, ano, jeden je druhým učitelem a druhý je o tom nechce ani slyšet, že jo, ale pokud, tak vím, že se spolu o tom bavíme, že, že máte vlastně ochotu, že to jako víte, že vlastně se od sebe máte učit a prostě to děláte. Děláme to cíleně, opravdu jako vnímáme, kdo koho co učí, v jaký fázi anebo naučil. Ale tak tady vlastně přišla ten důležitý asi moment, kdy vlastně, když jsem porodila druhou dceru, tak jak je člověk takový oslabenější, tak jsem jako udělala poměrně docela jako krok zpátky, nebo ne ani zpátky, ale kdyby se ty moje vzorce nějakým způsobem, jo, to byla ta situace, která byla pro mě v životě nejtěžší, ten porod té první dcery, tak při tom porodu druhý se vlastně jako kdyby to úplně vyplavalo. Vyplavalo. No ale tak to je, ale tak to je vlastně regrese, že? Je. Jako dává mi to celý absolutní smysl v tuhle chvíli. A
ale v tu chvíli se mi vlastně, jak kdyby to všechno šlo nahoru. A ač jako jsem si to neuvěřitelně užívala, jo, to druhé těhotenství s obrovskou láskou a naplněním, že jsem na sebe ty holčičky i toho partnera, tak přesto se ve mně odehrával jako někde hluboko uvnitř ten obrovský jako boj sama se sebou. Jak to, že jsem to tý první nemohla dopřát, jo? Teď takovej ten jako sebemrskačský, řekla bych skoro, jo? Že jsem se začala opravdu jako úplně jako znova se mi projevil ten odpor vůči, že jsem jako nedokázala tý první dát tak pěkný zázemí, jo? Takovýhle jako věci se mi otevíraly. No a to se samozřejmě začalo projevovat v mém chování, takže z té silné ženy se stala žena jako poměrně jako hodně slabá. A na to reagoval teda můj manžel, že tam přišly takový různý jako kolize, který nebyly úplně sympatický. A který mě naučili jako ohromné množství jako věcí. A ty nás samozřejmě neuvěřitelně posílili teda. Jako na druhou stranu. Že nás nerozdělili, ale posílili. Protože on šel proti, já šla proti, ale tak strašně moc mi záleželo na tom, aby jsme to zvládli, že jsme se vlastně jako kdyby rozdělili a každý začal pracovat na sobě. Já si myslím, že to je úplně nejdůležitější. Teda rozdělili jsme se poměrně nepříjemnou formou, jo? Nebylo to taková domluva úplná, bylo to taková jako rozdělená, jako my jsme byli perfektní rodiče, partneři, kamarádi, ale jako manželé jsme byli oddělení a věděli jsme, že teďka prostě má každý ten svůj prostor. A naprosto přirozeně vzniklo to, že já jsem se začala jako úplně jako sama od sebe najednou starat jenom o sebe. Nemyslím tím, že bych nevařila. Nestarala se o dítě. Ale opravdu jsem cítila, že veškerá ta ostatní pozornost jde jenom ke mně. Je to prostě o energiích. Já myslím, že kdo nás sleduje, tak tomu rozumí, že materiálně jsi se starala, ale energeticky jsi se starala jenom o sebe. No, no takže ta moje energie opravdu šla jenom do mě a v tu chvíli se začaly jako dít obrovský věci. To jsem začala cítit, že opravdu si do hloubky začínám uvědomovat, začínám vnímat to, co jsem věděla, ale neprožila jako. A to byly situace, kdy já jsem najednou jako úplně se nadechla a cítila opravdu snad milion takových těch aha momentů, jo. Aha, takhle to je. Já to věděla, ale tohle, jo. A začalo mi to chodit. To bylo potom teda druhý dítě, krize po porodu, oddělení v tom manželství, nějaký takový energetický. A pak tetra, takže zase, protože já si trošku budu přehřívat tu svoji polívčičku, že? Já tam držím. Ale, takže zase přes bolest teda. Přes bolest, vždycky protože přes já bolest. Prostě tu bolest tak nějak rehabilituju, aby jsme jí jako dali tu váhu, kterou má mít a to je, že nás opravdu probouzí. No, jako jo, probouzí. Já teď už zpětně si říkám, teď v téhle fázi, jako kde teď jsem, můžu říct, že se opravdu asi fakt těším, pokud něco přijde, nebo ne těším, ale já jsem na to jako naprosto připravená a nemůže mě to jako rozvodit. Já už si v tuhle chvíli říkám, že moje rozvození je jenom verze nějaký reality, kterou já si utvořím. Jo? Ta verze reality může být jakákoliv. My si utváříme to, co žijeme. My to žijeme, takže nemám strach, že bych to nezvládla. Ale každopádně teda ta verze, která se stala tady potom, byla skvělá. Já jsem najednou byla opravdu jako já. Začala jsem verze já. Začala jsem vnímat sama sebe, svoje cykly, že jo. Najednou jsem začala chápat takový ty úplně přirozeně základní věci, že teď teda funguji, teď jsem unavená. Jo, že teď, a že je to v pořádku. Že když projevím něco jako, co mám pocit, že jsem neměla projevovat, tak si to prostě odpustím. Jo, začala jsem výrazně přijímat všechno, co přichází a odpouštět. Přijímat to jako zkoušky, jako prostě nějakou určitou formu jako nových vědomostí. A mě s ní bylo jako krásné. A v tu chvíli jsem věděla ale, že teda
Teď jsem se potkala sama se sebou, stihla jsem se potkávat s dětmi, potkala jsem se se svým jako posláním tu dobu. Najednou jsem začala, pochopila, že to, co celý život jako dělám, tu fotografii, kterou jsem žila, jo, úplně prostě já fotografka. Najednou jsem zjistila, že už to dělat nechci, jo. To byl teda šok vlastně, jo, protože já jsem říkala, já už jsem vyčerpaná prostě. Vlastně cítím, že se musím hnout někam jinam. Teď tam byl takovej ten čertík, jo, co mi říkal, teď ti to perfektně funguje. Proč bys to jako dělala, toto všechno zahodíš? Říkám. A pak jsem si říkala, já to nezahodím, já to zúročím vlastně, protože to, co jsem všechno se naučila za tu dobu, pracovat s lidma, fotit, to, co jsem všechno jako by zažila, ty lidi, kteří při mě i stáli, což jako je taky nutný říct, že vlastně ta celá ta moje klientela jsou naprosto úžasní lidi. Jsem teďka prožila vánoční pocení, kdy jsem odfotila prostě asi 40 rodin. A přicházeli sami úžasní lidi. Sami úžasní lidi. Já byla v tranzu z toho. Já si říkala, to není možný, jak teď. Já mám úžasní lidi teď. Kolem sebe. Mluvíš teď o tom, o tom, jak je teď ten konec světa. No, přicházeli sami úžasní, veselí lidi. Tak prostě žiješ asi na jiný planetě. To je teda začátek světa, jo? No, přicházeli ty moji lidi, co jsem vlastně... Co se mi samozřejmě celý život upravovali, to okolí se upravuje podle nějakého mýho jako nastavení, že jo. Takže se nakonec upravili do podoby, kdy já jenom žasnu, jaký skvělý lidi mám kolem sebe. No a celý se to vlastně, dá se říct, jako proměnilo v něco jiného. Já jsem se bála zavřít ty dveře té fotografie. Já jsem obrovský strach, že se zavřu, že už se to třeba nevrátí a že teď to nezvládnu. Cože nezvládneš? Že nezvládnu tu svoji novou cestu, jo, k tomu, co dělám vlastně teď. No a pak jsem ty dveře zavřela prostě. A zjistila jsem, že jakmile zavřete jedny dveře, tak se zákonitě musí jiný prostě otevřít. Že to tak prostě funguje a otevřeli se. Jo, takže teď už se opravdu nebojím ničeho. Myslím si, že by jako nikdo se neměl bát. Prostě a co děláš? Já jsem propojila to, co nejvíc miluju, to, co jsem nikdy nedokázala skloubit dohromady, protože jsem myslela, hezky musím dělat jedno nebo druhý, tak jsem skloubila vlastně umění jako malbu, kresbu, samotný, jakožto takový umění s fotografií. A propojila jsem to na základě nejdřív svých pocitů, toho, co jsem vnímala, cítila, to, co jsem jako chtěla znázornit. A následně, byl to proces, dlouhý proces, jsem k tomu přidala vlastně povídání, když jsem s těma lidma mluvila o tom, co bychom vlastně chtěli znázornit, pak mi došlo, že to už je jako forma terapie, že bych možná měla jako si o tom něco zjistit. Tak, protože jsem měla samozřejmě o ty lidi strach. Abych něco neudělala, co nemám, neřekla, co nemám, neublížila jim. Tak jsem to začala studovat, to ke mně chodilo samo. Samo. Prostě jeden večer jsem si řekla, asi bych měla s tím něco si o tom zjistit. Druhý den mi přišly informace. Jo? Takže jsem věděla, že jsem na správné cestě. Že to chodilo pořád takhle. Já jsem v podstatě nestíhla jako to chytat. Vždycky jsem něco chytla, jo, to mělo proces obrovský a načítala jsem. No a vlastně nakonec jsem z toho vylezla jako terapeut, teda, ve kterém se už teďka cítím komfortně a jistě. V začátku jsem samozřejmě jako byla opatrnější. Teď už můžu se zeptat, no. co je to terapeut? No, já jsem... terapeut, no. Já ani nevím, jak bych to jinak nazvala, jo, v tuhle chvíli, ale říkám si terapeut duše, je to člověk, který... Ale já opravdu se vymezuju tomu, abych byla ten terapeut, co k němu lidi docházejí jako pravidelně si popovídat a stěžovat si a nic s tím nedělat. Že já jsem si nastavila proces, který ale je naprosto propojený právě s tou tvořivostí a uměním. A ten proces u mě funguje tak, že my vlastně máme dvě sezení. Nikomu stačí i jedno. Prostě opravdu stačí, jo. Ty lidi mají tu sílu si to změnit sami v sobě a každý na to reaguje jinak. A já si myslím, že opravdu si dokáže každý pomoct sám. A časem si myslím, že to ty lidi dokážou fakt jako bez jakýhokoliv průvodce. Jo? Že jako na základě teda těch mých zkušeností, všech těch pádů,
jsem v podstatě, se dá říct, že kdokoliv ke mně přišel, tak jsem nějaký ten segment jako toho jeho problému už zažila. Že to asi, to určitě není náhoda, že opravdu chodí ty lidi, kde já už vím, jak se třeba tady z těch věcí dostat, že vlastně používám formu terapie duše. A takže první máme sezení terapie a druhou hledáme, já jsem šla, já cítím cestu přes zvířata, přes osobní zvířata. Kdy vlastně v druhé fázi hledáme to osobní zvíře a já věřím tomu, že opravdu to jedno zvíře, těch výkladů je mnoho. Opravdu každý to může pojímat po svém. Já to vnímám tak, že každý má to svoje zvíře od narození, to jedno. A pak mu chodí různý pomocní. Jo, že třeba opravdu v nějaký fázi potkáme nějaký zvíře, který má nás na něco upozornit. Něco nám říct, těch může být opravdu jako mnoho. Ale to jedno, to kořenový, to osobní, to já, máme jedno. A zatím se mi to opravdu potvrzuje to, co vnímám, že ty lidi se mi propojí s tím svým zvířatem. A cítí ohromnou úlevu, jako ohromný štěstí. Vždycky se radují, smějou, jsou úplně... Jo, oni tady leží úplně, já ho vidím, já ho cítím, já chci pohledat, já chci objímat, jo. A najednou mi říkají, já se cítím tak šťastně od té doby, tak jako celistvě, jo. A já cítím prostě příval energie, síly toho, že můžu, jako kdyby svobodně žít, jo. A v tu chvíli dojde, že jak mají to zvíře za zadkem, jo. Oni se vlastně propojí s tím zvířetem, sami ze sebou se propojí, jo. Ale cítí jako kdyby tu sílu a už se nebojí se projevit, udělat nějaký ty kroky, které pro ně předtím byly nepředstavitelné. Prostě jo, třeba oponovat mamince, jo, prostě a podobně. Tak najednou prostě mají tu sílu a teďka mi třeba i píšou, že se opravdu ve snech s ním potkávají a ptají se, nebo i opravdu cíleně meditací se setkávají s tím svým zvířetem a ptají se ho a to zvíře jim odpovídá. Takže to nevědomí jejich jim odpovídá. Prostě na ty jejich jako těžký dotazy, na které třeba si nedokážou vědomě jako odpovědět. A takže to je vlastně ta fáze, kdy najdeme to zvíře, takže tím je postaven do situace, že teď už si to řídějí sami podle sebe a už s tím můžou naložit jak chtějí, podle jejich cesty. Neurčuji jim žádnou jejich cestu, já sami si to řídějí, aby to byla opravdu jako jejich cesta. No a pak jim je fotím a maluji jim obraz s tím zvířem. Jako šamanský štít, v podstatě, který chrání, připomíná jim, že ano, to že tohle je to propojení. Takhle to cítím, já takhle to vnímám a tohle, tak tohle to je dělám. Takže oni pak mají doma ten obraz a můžou se v něm jako ukotvovat, když se ztrácí, jo? Přesně tak, můžou se ukotvovat. Tak to je zajímavé. Jenom já potřebuji tu myšlenku říct, než jí vypustím. Napadlo, když jsem se zeptala, co je to terapeuta, ty si vyprávěla. Takže vlastně nejdřív si nastavila zrcadlo sama sebe, uviděla si se, zjistila si teda, kdo jsi. Mm-hmm. Našla si verzi já. Vlastně jsem si udělala takovou terapii. A když si tohle to zvládla, tak jsi vlastně schopná skrze vlohy, který máš, což je tedy teda nějaká ta fucení, malování a tyhle ty vlohy, takže ta terapie vlastně, když jsem se zeptala, co to je terapeut a terapie, tak je to, že když si dokázala nastavit zrcadlo sama sobě, tak ho skrze svoje schopnosti, svoje vlohy, ty dokážeš nastavovat ostatní. Já si to tak Ale nejdřív jsem musela nastavit sama sobě, nejdřív jsem musela uvidět samu sebe, najít tu svoji verzi a ten současný terapeut, je teda člověk, který v tom je možná ten rozdíl. Já si myslím, že dřív to bylo tak, že hodně jako někdo řekl, já jsem to takhle vymyslel a teď pojedete tu moji verzi já. Rozumíš mi? Jako, jo? Rozumím, myslím, že tím chceš i říct to, že vlastně ty terapeuti dost často si v tom řeší tu ten svůj problém. Jo, to svoje. Teď to jako já, ta terapeut by byla tak, že ty budeš jako já. Jo? A vlastně ty si teď fantasticky popsala teda, protože to je strašně těžký totiž vyjádřit tu změnu, která proběhla podle mě v tom světě lidí, kteří, já znám relativně dost těch žen, kteří se přes nějakou kreativitu dostávají k těm terapiím a právě to není to zachraňování,
A je to těžký vyjádřit, aby jsi to krásně vyjádřila, že nejdřív si teda našla tu verzi já a teď skrze svoje vlastně kreativní vlohy umožňuješ lidem hledat jejich verzi já. Mm-hmm. Ne nabízet jim tu svoji, ty znáš, ty, nebo, ale prostě tak to je krásný, takže... No by to bylo hrozně nebezpečný, jo, nabízet to v té druhé formě, co říkáš. To by bylo nebezpečný za prvý pro ty lidi, že bych jim mohla navíst někam, kam oni nechtějí, takže by se plácali ještě víc vlastně, nebo by žili něco, co nechtějí. A na druhé straně by to bylo nebezpečné i pro mě, že kdybych já nebyla v tomhle směru jako ukotvená, tak bych si opravdu mohla na sebe tahat ty věci. Takže na tohle já jsem jako hodně opatrná. Ale víš, že fantastický je, že nemusíš jako studovat psychologii, ty nemusíš jako, já nevím, víš co, si udělat nějaký kurzy, já nevím čeho, regresivních terapií a reiki a já nevím prostě čeho, jako jestli chceš, jo, ale nemusíš, protože máš tady ten svůj nástroj a ty si vlastně, ty bereš nástroj, který tě zajímá, bude jak tě živa, je to prostě tvůj nástroj. A vlastně skrze tento nástroj pomáháš těm lidem hledat tu jejich vlastní verzi. Což je, ano, to je terapie, aby člověk jako pomohl někomu postavit se do své vlastní síly, do toho, kdo jsem já, tam prostě tam sjednocuju vlastně právě duši a ego, že jo, jo, a vlastně to, a to dává sílu, že jo, tělo a duše prostě je síla. Ale vlastně nemusíš na to mít žádný jako takzvaný terapeutický kurz, jo, to je prostě fantastický, vlastně, že to je to spojení toho vlastního kreativního s tím vlastním sebepoznáním. A můžeš na to naroubovat, můžeš to dělat jako prostě podle mě můžeš lidi takhle s ním sázet brambory tímto způsobem. Teda ne ty máš jako obrazy, ale někdo jiný, kdo sází brambory, no tak vlastně oni tady jsou takový, co dělají tu, jak se to jmenuje, tu, ty zahrady, ty, teď mi to úplně vypadlo. Ty alternativní zahrady, to je ostuda. No to je jedno, prostě ty soběstačný zahrady. Permakulturní zahrady, tak vlastně tam se taky pracuje terapeuticky, tak je to fakt. No tak to je prostě nádhera. No teď je jako nádhera, jak se mi to poskládalo, že jak jsi to vyprávila. No, mě se teďka taky skládají takové informace, že vlastně je to pravda, že když jsem dokončila tenhle ten jako kurz, který mě měl ukotvit v tom, že nemůžu nikomu ublížit a jak nemůžu nikomu ublížit, tak vlastně jsem, to byl nějaký terapeutický kurz. To byl kurz terapeutický, takže jsem si tam jako spoustu věcí ujasnila v tomhle směru a běžela jsem za manželem a křičím na něj. Představ si, že já jsem si tu jednu terapii, co nám tam jako nadiktovali, normálně kompletně předělala a ona jako funguje. To cítím, že je můžu jako předělávat. A já v tomhle tom směru jsem pochopila, že to je to ono, jo. Že to můžu předělat, jak chci. Že si tam vkládám svoje věci a že cítím, že to tak má jako být, opravdu, že to tak má být. No podle mě si to ale fakticky můžeš dovolit až potom, co projdeš tou bolestí toho sebepoznání. Jo? A já si myslím, že ty, dejme tomu ty, z minulý doby, já jsem si už to rozdělila, rozumíš, že rok 2020 rozdělil ten čas na dobu hmotnou a dobu energetickou. Jakože dopředu je doba energetická, čili duševní, a dozadu je doba hmotná, tak ty terapeuti z té doby hmotný velmi často vlastně, aby nemuseli dělat tu sebeterapii, to sebepoznání, tak to obešli tím, že vlastně poznávali ty druhý a pak to možná nebylo moc funkční, protože tam právě neměli se o co opřít, neměli tu vlastní zkušenost, jo? Radili těm lidem něco, co si přečetli v knižce, ale ten vlastní prožitek tam nebyl. A pak si myslím, že když člověk dokáže vyléčit sám svoji duši, takže si může v pohodě upravit terapie k obrazu svému, protože přece jenom v té duši už má ty nástroje, jak je vlastně, jak léčit tu duši těch druhých. Jo, jo, v tomhle asi obrovskou sebereflexi. Vždycky, když jsem necítila něco jako, že dostačující, tak jsem to fakt nedělala. Jo, že vím, že je ale hodně střelců. To bylo jasně, to měla jasně i s fotografií, že jsem nejdřív fotila nějaké jako věci, a teď už mě třeba žádali o svatbu, já řekla ne. Na to ještě jako nejsem připravená, to je obrovská zodpovědnost, nemám tak perfektní objektiv, jo, v začátcích, abych jako měla tak hezký fotky. Ale vím, že byli lidi, kteří
ani nedokončili jako kurz, to já jsem měla školu, a už běželi fotit svatbu, jo. A já jsem byla fascinovaná, že jsem si říkala, to není možné. Může jít, takže tady ta zodpovědnost vůči tomu, co dělám, tu jsem měla vždycky. A když nebyla, jako kdyby podle mě nějakých mých měřítek toho, že cítím, že už je to jako na té míře, že můžu, tak jsem to nedělala. Ale na jiný téma trošku. Ne, není, protože jsem úplně, jak to vyprávíš, tak jsem si vzpomněla, jak jsem dělala rozhovor s Lenkou z Corazonu z Olomouce. A ta pracuje s koňma a víceméně jsme se tam tomu právě obrovsky smáli, že jo, že ty lidi prostě, teď je to boom, ta práce s těma koňma, že jo, že ty lidi se svezou třikrát na koně a už si otvírají školu na ježdění koní, že jo. Takže jenom jsem se na to vzpomněla. To ale si v každém vzpomněla. No právě, proto jsem se na to vzpomněla, že to je opravdu v každém. že jsou tady ty rychlokvašky, který, a pak jsou tady ty lidi, kteří jdou do hloubky, ale... Že ono to taky podle mě zase tak nevadí, že tyhle ty, jak říkáš, rychlokvašky, oni vlastně rychle i jako skončí. No, teď je opravdu, ono totiž jít do té hloubky znamená jít do kontaktu s tou duší, že jo? A ona podle mě, ta duše, zase řekne, spálíš si prsty, jo? Když máme tady nějaké zkušenosti z minulých životů, že prostě jsme si je spálili, říká ta duše, a spálí se je znova, že jo? A člověk, když už má trošku naslouchá, říká, já si úplně spálit nechci, radši si chvíli počkám, jo? Takže mě to zase dává obrovskou logiku, že ty lidi, kteří mají ochotu u nějaký činnosti do hloubky, tak vlastně už mají nějaký zase zkušenosti jako na úrovni té duše, jo? A přesně máš pravdu, že ty rychlokvašky můžou být lidi, jejichž duše ještě tyto zkušenosti nemá, no tak hold se párkrát spálí, no. I tohle je takový proces, no. Jo. Tak ochotná, tak v podstatě v poslední době jsem ochotná přijmout jakýkoliv proces, vlastně. Jo, že připadá, že nedá se říct, jako, že je nějaký vyloženě jako špatný, akorát prostě je to jeho jako volba toho člověka, no. A může s tím něco dělat, každý s tím může něco dělat. No, my jsme skončili u toho, že jsme si šli s manželem každý svou cestou. Tak to jsme šli. Akorát pak už jsem cítila, že bychom se mohli jako občas v tom prostoru někde potkat. Což nám zůstalo. Protože to teda bych chtěla říct, abych na to nezapomněla, že to mně přijde naprosto nejúžasnější, že vlastně jsem zjistila, že my nemusíme být potkaný v tom prostoru jako neustále, jo. Dřív mi totiž přišlo důležitý být tam potkaný furt a že je to tak správně. Teď vnímám, že naprosto... To je přeci ale ta romantická láska. To je ta romantická láska, jo. A teď vlastně vnímám, jak je úžasný to, že si jdeme každý tou svojí cestou. Vzájemně se jako absolutně podporujeme, takže a samozřejmě si musíme pomáhat v tom, aby on šel tou svojí, tak já doma dělám nějaký úkony, abych já mohla být například teď tady, tak on je s dětma, jo, a vlastně ta podpora je tam obrovská a pak se prostě domluvíme a v tom prostoru se potkáme nějakým naším hezkým způsobem a v tu chvíli to dává všechno absolutní jako smysl. Já. Dřív bylo jako to, budeme pořád spolu, jo, a vlastně pak najednou jsem si říkala, já nestíhám tolik věcí, být pořád s ním a pořád dětma a být tak, a kdy budu sama. Teď jsem zjistila, že toho času je jako naprostý dostatek pro to, si tam jako dát svoje věci. A taky teda opravdu nás všechno tohle dovedlo k pravdě, to si myslím, že je jako výborná ta pravda. To se moc líbí, já vždycky říkám příklad, že například on vymyslí perfektní víkend a já v pátek cítím, že teď jsem ale nejvíc nastavená na to jít malovat. A to, že mu můžu říct, promiň, já fakt potřebuji být asi nakonec sama a malovat se, já teď cítím tu energii. A on řekne, jasně, tak jo, tak já si to předvymyslím. Je pro mě to nejvíc, úplně nejvíc, co jako může být. To je asi... Cítím fakt jako obrovskou věc, jo, protože věřím tomu, že mít jinýho partnera, který by v tu chvíli zareagoval, tak já to připravoval. No jasně. Tak mi zkazí nejen náš víkend, ale i tu energii, kterou zrovna můžu vložit do obrazu, jo. A vlastně to nikam pak nevede. V tomhle vidím tu svobodu a tu pravdu. A to, když člověk jako začne žít, neříkám, že 100% a vždycky, jo.
Ale to když, jako tady v tom, když mám já, třeba já oporu, tak v tom se cítím opravdu teď aktuálně jako úžasně. Já jsem moc vděčná, že to říkáš, protože já takhle si, to je moje představa, já jsem to štěstí neměla, aby to partnerství se mi jako podařilo nějak takhle vypilovat. Ale takováhle je moje představa partnerství, toho dospělého, toho budoucího, toho jako novýho, kreativního. Jo, že jsou tam opravdu dvě naprosto samostatné jednotky svébytní se svým vlastním prostorem a jenom se vlastně jako protínají. Jo? Mm. A samozřejmě, že zcela logicky péče o děti je, to je tak, jako mi to přijde, taková samozřejmost, že o tom snad není potřeba ani jako hovořit, pokud jsou ty lidi nějak na vědomí a tak. Ale já spíš ve svých videích, kdy jsem teda ne v těchto sdíleních, ale v nějakých těch jako přednáškových, vždycky říkám, že žádný takový partnerství neznám. že spíš zatím pořád vidím ty dvě hádající se malý děti, jak to tady přesně řekla. A já jsem to tady prostě takhle udělala, a ty si teď budeš dělat, co chceš, jo? Tak já si taky příště budu dělat, co chci. No, my jsme z tohohle vyšli, jo. To zase to nebylo takhle právě, že tady z toho systému my jsme přesně jako padli do té krize a z tohohle my jsme se odpíchli k tomu, aby jsme se dostali k tomuhle, jo. To přesně takhle to bylo. Já jsem se s ním hádala o to, protože jsem samozřejmě byla zvyklá se starat o sebe sama celý život a o dceru. Takže já to chtěla dělat dál i s druhou dcerou. Dál se o sebe starat sama. Pro mě třeba od ní přijmout peníze bylo jako skoro nemyslitelné. Jsem si okamžitě připadala a navíc jsem samozřejmě automaticky předpokládala, že nás může dost pravděpodobně opustit. Takže já se o nás pak musím postarat, jo. To bylo jako docela oříšek v mý hlavě, jo, v té fázi, kdy jako my jsme vlastně šli jako do toho sporu. Kdy opravdu já jsem vytvářela hrozný tlaky. No prostě upřímně jsem byla opravdu jako, jsem vytáhla to svoje nejhlubší stíny. A fakt jsem je vědomě jako používala k tomu, abych ho donutila, že si teda bude... Jako, že si vědomě manipuloval. To myslíš. Ne vědomě používala s tím, že vědom, já si přesto, že vědomě ne, používala Ne, že to s tím, špatně, myslím si, že to bylo spíš nevědomě. Je se přiznat, ale man prostě to manipulovala. No, k tomu, že prostě budeme, že prostě já si budu dělat půlku, když máme spolu dítě, tak já ale budu dál pracovat. A vlastně jsem ho omezovala v tom, co ten chlap jako kdyby potřebuje, že zabezpečit tu rodinu. Aha. Postarat se, takže já ho jako mu vzala veškerou tu jeho energii a pracovala jsem, samozřejmě to nestačilo, že jo. Pak jsem se ještě zlobila, že to nezvládá, jo, v podstatě. Hodně zajímavá situace, teď tam, mně se moc líbí, jo, protože vlastně na ní se dá strašně moc věcí pochopit, podle mě. Kdy já jsem teda jako si vynutila tu svoji práci, ale zároveň jsem tím vlastně díky tomuhle já jsem ztratila jeho jako kdyby toho chlapa, jo. Protože jsem mu to v podstatě jako sebrala ještě navíc. A ještě jsem si myslela, že teda jako není dostatečný, asi někde vnitřně, že se o to nepostará teda sám. Protože je opravdu zajímavý. O co, že se nepostará sám? No, o tu rodinu, jako, že jo. Protože já jsem si myslela, já jsem si... No, takže ty jsi mu to ukradla, ještě jsi mu to vyčítala, že vlastně, no, to víš, že vlastně ničemu... No, nebylo to takhle šílený, já to hodně zveličuju, já zase nejsem úplně konfliktní typ. Ty nevypadáš jako úplná dračice, no. No, takže ono to nebylo takhle dramatický, já to opravdu říkám, ale naprosto jako otevřeně i s těma nevědomýma věcma, které tam neprobíhaly. Ti teď říkám všech, jako opravdu ten drsnej, jako úplně zveličený základ. Aha. Ten byl opravdu takovej. Yeah. Prostě jo. Jo. No a já jsem vlastně pak jako... Skrz nějaký ty bolesti a rány vlastně zjistila, že když mu tu sílu, když si vezmu tu svoji sílu zpátky a začnu pracovat na sobě a jemu ji prostě odevzdám a nechám ho, ať se teda vlastně stará, tak on se normálně se tak zvedl. A během týdne byl na úplném vrcholu, jo. Ten prostě skočil a najednou z něj byl jako neuvěřitelný který najednou vybudoval, splnil ty své cíle. A já jsem jenom zírala a říkám, a mně se, ale za mě se taky stalo v tu chvíli něco jiného, že jo, ne? Žena? Žena. Žena. Bože můj. A
to byl pocit, jako. A já říkám, tak o tohle tady celou dobu šlo, jo. Takhle jednoduchý to bylo a proč mi to tak trvalo, jo. A najednou opravdu se tam přesně udály tyhle ty věci. Akorát to naše propojení pak bylo ještě trošku složitější, takže nám přišla ještě jedna taková jako tečka. Aby jsme to jako dokončili asi ten proces, jo. Aby opravdu ty staré vzorce jako umřely a přišly nový. A ta tečka teda byla, že jsem otěhotněla. Jenomže já otěhotnit jako nesměla v podstatě ze zdravotních vážných důvodů. Kdy opravdu mi bylo řečeno, že pravděpodobně jako bych mohla buď umřít, anebo opravdu ležet jako celý těhotenství v nemocnici. Kdy mi došlo, že mám teda dvě děti zdraví doma a že opravdu jako asi není na místě tenhle ten risk obrovský, tak jsme si prošli potratem. No. Ale jako opravdu mi v té době bylo poměrně hodně trapný říct, že se mi jako ulevilo po tom potratu, protože spousta lidí to má ještě podle mě hodně zakladovaný, že je to jako fakt nějaká šílená katastrofa. A já ze začátku jsem to měla taky jako katastrofu, jo. Že jsem začala, první mi naskočil takovej ten jako společenský vzorec, jo. Ten mi naskočil úplně úžasně, to bylo přesně jako pláč, pocit, že teda zabiju nějakou duši, která ke mně přišla. Pak jako šílenství s tím prvním, s tím jako potratem a to. Teď teda asi, co pro mě bylo úplně nejvíc nepříjemný, bylo to, že jsem byla jako nezodpovědná, jako asi, že prostě teď jsem tam seděla s těma ženama v té nemocnici, který... Měla si pocit, že jsi nezodpovědná, nebo jak jsi byla nezodpovědná? No, že jsem... Ty jsi měla pocit, co by tím, že ty jsi nezodpovědná. Že jsem nezodpovědně hodně vlastně. Jo, takhle. Ačkoliv to nebylo zas tak jako nezodpovědný přístup, ale prostě najednou jsem seděla v té potratové místnosti, vlastně jako kdy jsme čekali ty ženy s těma ženama, kterým to ale bylo evidentně jako úplně jedno, který ty jako byl asi pro mě docela pravidelný jako proces. Takže teď já jsem se tam připadala opravdu hrozně. Hrozný jako pocit. No ale vyšla jsem ven a najednou jsem jako měla pocit, že je mi vlastně dobře. Ale jako, že kdyby mi bylo ještě líp než dřív, jo, to jako je docela těžký takhle říct, protože si myslím, že spousta lidí na to kouká jako vlázen. Ale mě bylo, já jsem cítila, že ta duše ale vůbec neumřela, to že je tady prostě pořád. Že si najde něco jiného, já co má. Já to mám takový jako docela specifický náhled, protože jak jsem opravdu začala nahlížet na ten náš život, jako, že jsme dvě entity, jo? Jedna je opravdu ta biologická, ta jakoby zvířátkovská, ta pudová. A druhá je ta duchovní, jo? A my teda opravdu se jako učíme spojit tyhle ty dvě entity, to je ta duše. Ta duše se vlastně učí propojit jako to, co vůbec nemá s hmotnou nic společného, to je ten duch. A co je ta ryzí hmota, což je to zvířátko, dejme tomu, jo? Jo, jako, a říkáš to správně, jak kdyby jako odešla ta hmota prostě, tak, ne? Tak, a ta hmota, ona prostě opravdu, a rozmnožovací put, je to prostě obrovsky silná energie, určitě patří do té duše taky, to já neříkám, že ne, ale pořád je to ta zvířátkovská část, ten rozmnožovací put, jo? A já si myslím, že opravdu, jako, duchovně se má ta žena opravdu jako rozhodnout duchovně, jestli chce opravdu sdílet svůj život s další duší, přestože rozmnožovací put jako zavelel, že se rozmnožíme. Jo? Takže já to mám tak jako trošku opravdu oddělený, nemám to tak striktně propojený, že teda přichází ta duše, ale moje duchovní část opravdu vzhledem k celému mému životu, a to je ta verze já, moje duchovní část, prostě pro můj duchovní rozvoj, není dobrý mít 10 dětí třeba, jo? Takže přesně jak říkáš, navíc další ročnice, ale ten rozmnožovací put je tak strašně silný, že prostě si občas udělá, co chce. A já bych do toho jako zas právě, zrovna do tohohle, bych to duchovno tak jako hodně netahala.
jak je do toho taháno a z toho plyne tady ta jako falešná morálka, jo. No, rozumím, ty ženy jako některé opravdu tady po těch situacích jsou zhroucené na několik let. To jo, jenomže protože podle mě, ale protože nemáme to povědomí těch duchovních jako rozměrů, rozumím, že já jsem opravdu duchovní bytost, která se může duchovně rozhodnout, že už další hmotu jako nechci jako... Já si dokonce myslím, že je to velmi žádoucí, abychom přestali jako rozmnožovat hmotu a bez těch duší. Jo, že to je velmi žádoucí, abychom se víc soustředili na ty duše a už jako tolik nemnožili tu hmotu. Jo. I v tomhle tom smyslu. Jo. A navíc je tady další věc, že vnímám, že jak jsou ženy radikálně odpojený od svého těla. A to jako, my teď zase jsme u nějakých těch 5000 let, takže se nebudeme bavit o tom, že včera předvčírem naše babičky, jo. Tak já mám nějaký informace o tom, že skutečně žena si dokázala tu antikoncepci jako ošéfovat ve smyslu skutečně nějakého samočištění vagíny po pohlavním styku, jo, skrze nějakou tekutinu, kterou vlastně velček, která se tady dneska používá jako mokrý orgasmus, jako show, ale vlastně je to tahle tekutina, která když se vlastně, když se žena naučí jakoby stříkat do vagíny, tak se vlastně zbaví toho spermatu nějakého, nebo prostě může si takhle nějak pomoct sama. Ale to my jsme dávno zapomněli, tyhle vědomosti našeho vlastního těla jsou mrtvý a jsme strašně teď jako označovány teda za ty chybný a my tomu jsme samozřejmě zase jsme tomu 5000 let, takže jsme tomu uvěřili, že jsme chybný, když se nevědomě rozmnožíme, jako jo. Jasně. Já jsem v tomhle jako hodně radikální, já na to mám jako dost radikální názor, že to je opravdu jako nesmysl. No, tak já jsem to tak vlastně ve výsledku nakonec pocítila sama, jo? Že najednou mě se ulevilo. Teď jsem nevěděla, jestli to vůbec někomu můžu říct, jako já cítila úlevu. Jo? Nicméně, takže já jsem, ale opravdu jsem teda jako bytostně cítila pocit, jak kdybych se já znovu narodila. Opravdu, jak kdybych já opravdu se znovu narodila. Se tenkrát tělo z toho pocitu úplně radostně jako breče. Víš, a to je, ale to je fakticky ta spolupráce těch duší, jo. Víš, jako, že skutečně ta duše, která třeba možná přišla, nebo já nevím, nebo od koho tebe byla skrze to, tak jste mohli udělat tuhle dohodu, jo. To mě fascinuje tyhle příběhy. Ne, přesně to, co si myslím, že to byla určitá forma jako dohody. Takže to bylo skvělý, no. A nás pak s manželem teda jako vrátilo úplně jako k sobě. Ale zajímavé, že tam se proměnilo spoustu pocitů, jo, z takového toho očekávání lásky, harmonie. Jsem pochopila, že to už nepotřebuji v tom vztahu, jo. Ani štěstí. Že jediné, co potřebuje, nějaká určitá forma toho jako propojení, takového kontaktu a toho respektu k té svobodě. A ještě jsem chtěla říct, no je to takové jako propojení, ale jako bez té závislosti. Já tam cítím tak obrovský propojení, že nedávno jsem kamarádce říkala, a ta na mě teda koukala docela vyděšeně, že kdyby on se zítra rozhodl, že odejde, tak mě to bude mrzet, ale že jsem na to naprosto připravená mu jako říct, děkuju ti prostě za těch jako 5 let a běž teda, jestli jako se budeš jako mít dobře. Tolik tě miluju, tak běž, jo. A fakt mi to ani není jako vnitřně vytrští, takhle říkám, jo, protože já to opravdu cítím bytostně takhle, že opravdu takhle to přesně chci, takovouhle jako svobodu. A já zase bytostně cítím, že takhle přesně by to mělo být. Kdo ví, co se dozvím, jo, za pár let. Jo. Vždycky se člověk něčemu otevře, něco zjistí a říká si, a co přijde jako pak, co ještě nevím, že jo, jako, že toho je mnoho, prostě co ještě jako může přijít a co se zase novýho naučíme, ale je pravda, že v tomhle se cítím celistvá.
A vlastně i v tom vztahu cítím tu celistvost. A to si myslím, že je ten základ, že prostě tam opravdu nejde o to, aby ten chlap dělal, co my si přejeme, aby jsme prostě očekávali pořád něco, aby jsme, jo, to, co prostě takový ty kvality, které, ale mně přijde, že už jako taky odcházejí, teď já už je v tolika vztazích jako taky nevidím, ty říkáš, že jo, ale jo, já, už jako opravdu ty lidi normálně si jdou, jako těma svýma cestama. Jo, já ti věřím, já jsem, pozor, mezi náma je vlastně skoro generační rozdíl, my jsme takový jako trošku vztahový dinosauři, jo, tam mezi těma padesátníkama, to je opravdu jako bída. A ty lidi nechtějí změny, nechtějí se pohnout, rozumíš, nechtějí. A já zase na osobní rovině, za stolik třicátníků vlastně v tomhle tom věku kolem, jo, 35 nemám, abych mohla pozorovat ten život. Jo, takže já mám vlastně informace opravdu jenom z té terapie, kam chodí někdo, komu to nefunguje. Jasně. A že bych se nějak jako šíleně kámošila s nějakýma třicátníkama, že co by taky se mnou dělal. Jo? Takže prostě já jsem ráda za ty zprávy a vůbec o tom nepochybuju, protože ta transformace probíhá, takže pane bože, kde jinde by měla probíhat než každý té nový generaci, která je jako blíž té nový době. Že jo? Takže já jsem úplně tady dojatá a nadšená, že slyším, že se to jako děje, jo? Protože já mám tohle, co ty mi vyprávíš, jsou moje vize. Jsou moje vize zdravého partnerství, jo? A třeba taky si říkám, tak co to je jako, a dobře, mám to nějak z nějakých knih, prostě, já nevím, Jung a takovýhle, protože já si myslím, že ty staré partnerství byly opravdu o tom, že jsem byla jako půlka, čili ta žena, a teď jsem jako nutně potřebovala tu druhou půlku toho muže, že jo, abych teda byla právě celistvá a z toho samozřejmě vzniká závislost, jo. A leto byla ta stará, říkám, doba hmotná, tam se na to hrálo, na tu hmotu, takže ženský tělo, mužský tělo. Čím víc se blížíme k té době duchovní, duševní, tak se bavíme o těch právě archetypech, to je prostě ta Jungova práce, kde je řečeno, že teda mám nějakého vnitřního muže a muž má vnitřní ženu, že? A já si to myslím, si tímhle procesama jako doplním, takže já už nepotřebuji toho fyzického chlapa, mám ty mužské kvality v sobě rozvinutý, například tím, že se o sebe umím postarat. Jo? To jako nemusím, ale umím to, to je fajn. A on má nějaký prostě rozvinutou tu vnitřní ženu. A ty říkáš, co bude dál, jo? Jenomže já si myslím, že když se spojilo to jenom mužství a jenom ženství a zakleslo se to do sebe, takže to hrozně jako znehybňuje to ten vztah, protože to zaklesnutí je takový pevný a nemůže, rozumíš, nemůže se to moc hejbat, jo? Aby se to jako, aby se to nerozpadlo, jo? Zatímco když tam přijde jako žena s vnitřním mužem a muž s vnitřní ženou, tak to do sebe nemusí jako se zaseknout, je to vlastně jenom vedle sebe, může tam být pohyb, je tam ten tanec, no a tam samozřejmě může se z toho se může teprve začít tvořit, jo, protože je to volný právě, že je to volný a může se to formovat, měnit formy do jakýchkoliv druhů forem, a tam teprve podle mě začíná to opravdu, že se teď začne něco dít, protože to je ta kreativita. Znáš to z téhle kreativity, že než jdeš malovat ten obraz, tak ještě ani nevíš, co na něj budeš malovat a pak najednou se to objeví, že ještě tam domaluješ tohle a ještě a tohle a tamhle to. A já jsem přesvědčená, že to samý platí o těch vztazích. Že jakmile jsou tam ty dvě celý, jako celistvý složky, tam mužo, žena a ženo muž, jo, tak teprve teď můžu začít pracovat. Teprve teď to je nějak takhle zaseknutý a je to volný, svobodný a může to prostě takhle jako, víš, jako bublat. Ale víš, co je zajímavé, že vlastně mně přijde, když takhle právě, jak se bavíme o těch lidech z terapii, jo, že oni mají pocit, že právě ta svoboda vytváří jako prostor pro to, aby se jako rozešli. Oni mají z toho jako vlastně strach. No jasně. Ale víš, co je zajímavé, že on vlastně ten strach, mám pocit, že by měli mít daleko větší právě z tohohle, že jo. Protože tam vzniká daleko větší jako pocit nějakého nedostatku, že? Kdy jako si ty lidi to pak vynahrazují. No, hele, ano, jenomže oni tam nejsou dva dospělí, tam jsou ty dvě malé děti.
A to můžeme klidně jako obrátit na ten celospolečenský proces, který se děje, že sama vidíš, že strach z toho, že ztratím svobodu, ty lidi prostě jednoduše nemají. Mají strach z toho, že by mohli přijít o to, do čeho jsou zaklesnutý, nebo v čem jsou prostě až po uši, ale jsou na to zvyklí. Jo, a to si myslím, že se bavíme, když se podíváme na to, co se děje ve světě, tak je to mnohem vážnější situace, než to, že mi opustí chlap. Jo? Tady pohybujeme na mnohem jako na minovém poli a přesto přeze všechno se o svobodu teda nebojí nikdo. Jo? Všichni se bojí o to, že přijdou to, o to, k čemu jsou přilepení. Jo? To je zajímavé. Tohle to jako není... Není na pořadu dne se bát, že přijdu o svobodu. A to jsme se předtím bavili o tom, jak všechno souvisí se vším. A teď to teda úplně jako probojila. Jo, ale to je ta dětská energie, jo? To je ta dětská energie. A to vlastně na ty planety probíhá transformace, aby jsme ji opustili. A proto se tady toho budeme držet zuby nechty a myslím si, že ono se stane to, co se děje v těch stazích, že čím více to držíš, tím spíš se ti ten vztah ve výsledku rozpadne. Protože i když se nikdo potom netouží, jak říkáš sama z terapii, to znáš, já to taky trochu znám z terapii, když naštěstí už teď nevře, spíš moje klientky už jsou takovýho jako typu jako ty, jo, z nějaký už uvědomější, ale dobře, znám to taky, tak vlastně tohle to jako je něco, co už opouštíme, a ty lidi, těm lidem to bude prostě odebráno. Jo? Bude jim to odebráno, ta závislost jim bude odebrána, že nějaký vývoj potřebujeme. Jo? A pokud ne, tak hold, zůstaneme malými dětmi, ale to je degenerativní, takže to jako, že nikam nevede. No? Ale jo, znám to, nechtějí se pouštět, ale většinou, i když strašně moc nechtějí, tak se to prostě rozpadá, ať se jim to líbí nebo ne. Právě, že ty vztahy dneska spíš nefungují, než fungují. Jo. Takže to, co vyprávíš, je obrovsky motivační a obrovsky vlastně... Já jsem obrovsky teda ráda, že si to... Ani jsem nečekala, že se dostaneme k takovýmhle věcem. Jo. Já taky ne. A já jsem z toho úplně nadšená, říkám, popisuješ moji vizi, jo? Já jsem ten padesátník, já jsem to prostě úplně nestihla, protože teda mám víc z toho dinosaura v sobě, co se týká těch vztahů, ale je teda vidět, že ta vize, kterou mám, takže už se začíná teda někde v matrici teda už jako zmotňovat, takže to je nádhera. Pak ještě teda jako přichází občas také mě informace, říkají, no tak vy si lítáte na tom obláčku. Mm-hmm. Říkám, tak tohle ten typ z toho vztahu není jako let na obláčku. Mm-hmm. No jistě, že ne, protože... Přináší s sebou opravdu jako dohody, další práci a samozřejmě i jako občasný jako pády, které ale se poměrně rychle jako vyřešily, vybalancujou. Prostě není to jako, že najednou nastoupíme na ten růžový vláček. Takže naopak právě ty nepravdivý vztahy, jakože, který jako nejsou podle jako tý pravdy toho jednoho a druhého. Si myslím, že právě jsou spíš na ten let na tom druhém vláčku. No, je to prostě ta kreativita. Ty se pustíš do toho obrazu, nevíš, co namaluješ, nevíš, jestli to dokončíš, nevíš, jak to dopadne. Nevíš, jestli teda, kdyby jsi se tím chtěla živat, jestli to tak pak prodáš. Nic z toho nemáš zaručený. Že? Když ty namaluješ, rozumíš, a to je ten vztah, jako ty to tvoříš každý den, ale vůbec nevíš, jak to zítra dopadne. A jenom se učíš si na to zvykat, že to nevíš. Jo? A myslím si, že to, o čem se bavíme, že ty takový ty romantický vztahy teda z těch filmů, takže to je ta reprodukce, jo? Že já teda to tady zjistím, že ty si tím slušně vyděláváš, tak to teda okopčím, jo? Aby to bylo podobný, nebo možná i ideálně stejný. A vůbec to nebude zajímat ani mě, ani nikoho jiného, protože vlastně to nebude v tom ten život, jo? A to si myslím, že
by se dalo říct opravdu o těch takzvaných romantických vztazích, o kterých mluvíš, jako, že ty, co nejsou pravdivý, že je to vlastně ta reprodukce toho, co je v těch filmech, ale ono to v tom v životě toho nelze docílit. Tak proto si myslím, že se to jako takhle úžasně rozpadá. Tak jako se teď rozpadá úplně všechno, tak se samozřejmě rozpadají i ty vztahy. Plně vztahu, no. Ty rozpadá, kdyby... Ale zase nemám pocit, že by se rozpadaly takovým tím dramatickým až jako způsobem. Jo? To, co vnímám, tak je to většinou právě už jako forma toho, teď cítím, že opravdu nastal čas, abych odešla. Není to takovýto drama, kdy ty lidi opravdu jako si nakonec musí tak ublížit, aby odešli, jo? Že už to začíná se dostávat právě do toho... Je to mrtvý. Je to mrtvý. Ono... To je, jak se bavíme i o té, zase o té globální situaci. My dvě si tady sdílíme, že si toho dramatu vlastně nevšímáme. Protože pro nás už tam není žádný, dokonce už ani to drama není jako, pro mě třeba osobně není dramatický, jo. Mě to jako trochu jako i nudí, jo. Já vždycky, když vidím nějaký nový nadpis, tak si říkám, jako Ježíši Krist, to ani není nic novýho, jo. Jako, víš, takže ono to je prostě mrtvý. A je pravda, že ze smrtí se člověk špatně směřuje, takže třeba je v mrtvém stavu a neopouští ho, nebo my tady žijeme v nějaký mrtvý jako společnosti, ale nechceme ji pořád ještě opustit a tak dále. Takže to prostě se budeme muset smířit s tím, že transformace je smrt a že... Ale říkám, já teda... Já myslím, že bychom pomaličku možná to mohli i zakončit, já nevím vůbec, kolik je hodin, ale myslím si, že mluvíme už docela dlouho. A takže já teda bych ti obrovsky jako poděkovala za tohleto sdělení a sdílení, protože teda nebylo to jenom sdílení, ale pro mě i sdělení, že moje vize někde je realizována. Takže jako děkuju moc, jsou to takový světýlka pro ostatní, že teda to, co možná tušíme, že by mohlo jít, takže někomu už jde, takže moc si toho vážím a moc krát, Leni, děkuju za tohleto, za tuhletu ukázku. Já moc děkuju. Děkuju za pozvání, za tyhle slova, taky moc děkuju. Díky moc, rozloučíme se, takže naschledanou, Leni, ahoj a třeba zase někdy, až zase objevíš nějaký takovýhle zázrak, tak to určitě chceme zase všichni slyšet. Dobře, děkuji, ahoj, naschledanou. Naschledanou.